Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Jak se máte? To je super. Jste tady? Moc neslyším. Jo. Díky. Já bych si chtěl zkusit, jaký to je dělat americký stand-up. A ten americký stand-up je o dost jinačí než ten český a má určitý náležitosti. Jo. Jednak má to takový našlápnutý příchod, našlápnutý odchod a celý ten stand-up je takový jako našlápnutý. A pak jako ten stand-upista má třeba skleničku jako s vizourem, ze který se nikdy nenapije, ale má ji prostě sebou. Jako. A další věc je ta, že on hodně jako skáče z tématu na téma. Tak já vím, že na to nejste zvyklí, tak jenom když já budu jakoby skákat z tématu na téma, tak udělám takhle, abyste jakoby věděli, že měním to téma. A poslední věc, on často třeba řekne nějaký for, který vůbec není vtipný, ale pomůže si takovým jako citoslovce, že řekne, jako třeba my máme boom, tak on řekne třeba boom, nebo řekne kabang, kapow. Kabang. A vlastně on se na tom hrozně zabije, že je to jako najednou dobrý a pak ty diváci jako se na tom taky zabijou. No, a ještě jako ty lidi vlastně v té Americe se strašně baví a jsou hrozně jako hlasitý a baví se a dělají bordel. Tak já přijdu ještě jednou, tak mi držte palec. Ještě jsem to nedělal. Tohle si vezmu, díky. Dobrý večer, krásný dobrý večer. Dobrý večer, jak se máte? Jak se máte? Jste skvělý, jste skvělý. Jste tady? Jste tady? Jo, jste výborný, jste nejlepší. Jste fantastický. Já strašně moc děkuju za tu příležitost, že tady můžu dneska večer být, že pro vás můžu vystoupit. Moc si toho vážím, je to pro mě ohromná čest. Já děkuju za tu možnost, plazím se za tu příležitost, že tady můžu dneska být. Už jsem tady párkrát byl a ještě tady moc krát budu, ale dneska to bude prostě úplně nejlepší, protože jste fantastický. Jo, jste tady? Jste skvělý. Jo, jste výborný. Nedávno jsem byl na party a přišel tam za mnou kámoš a povídá: ty vole, ta ženská, co teď přišla, ta je tak tlustá, že jsem jí cítil už za dveřma. BOOM! A já říkám: jo, ty vole, to je moje máma. BANG! Já jsem byl minulý týden jsem byl na rande a tak jsme tam seděli s tou holkou a teďka ona se tak na mě koukala a zeptala se mě: máš nějakou špatnou vlastnost? Tak jsem se zamyslel a říkal jsem si: řekni jí to. Pověsí pravdu, ať to ví hnedka od začátku. Tak jí povídám: mám, když mi dá někdo stupidní otázku, tak mu dám hlavičku, bang! Neboli řepku, kabum! No a jakoby kromě toho, že mám vlastně tuhle špatnou vlastnost, tak mám ještě jednu. Já nesnáším auta. Nenávidím auta. Já nemám řidičák, nemám techničák, já nemám ani angličák, kabum! A jako když slyšíte, že se někdo baví o autech, tak ono vůbec není poznat, že se baví o autech. Já jsem slyšel dva kluky, jak se baví, a ten jeden říká: ty máš fávo, já mám bávo, ale moje stará ta má méďu na hlínách. Méďu na hlínách, ty krávo. No jasně, že na hlínách, ale v plný palbě a všechno v elektrice. Ty krávo, a kolik to papá? No papá to 6,9 na 1,5, ale to stačí jenom polechtat a z 0 na 100 to jde na 4,7 a ty Xenony to má jako hovado, ty prase. No ty krávo. Ta boom? To bych jim dal normálně řepku oběma dvěma, tvoje kabum, kabeng! Paní učitelka věší obraz na štaflích a teďka normálně stojí na těch štaflích a věší obraz. Ona jako, já to chápu, je to násilný ten přechod, co? To chce nějak, já nevím, tak třeba moje přítelkyně je učitelka, je to lepší takhle? Nebo třeba já jsem učitelka. Dobře, moje přítelkyně, ne, nechme to takhle, prostě paní učitelka, je lepší ta přítelkyně, nebo ne? No, vám je to jedno, co se vás ptám, kabeng? Paní učitelka věší obraz na štaflích a Karlíček jí dole drží štafle a protože je horko, je léto, tak paní učitelka je na ostro a má sukni. A takhle jakoby natahuje ty ruce s tím obrazem, takhle to tam kroutí a říká: Karlíku, mám to rovně? Mí ze spodu takhle kouká na tu sukně, říká: no moc ne, spíš takhle.
Bang! Ho, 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 ho! Yeah! Sedí Trupík na zastávce. Víte, co je Trupík? Trupík, no, to je člověk, který nemá nohy. Ani ruce. Prostě Trupík. Sedí Trupík na zastávce. Bang, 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 bang. Jo, jo. Jste skvělý. To se těším, be. Sedí Trupík na zastávce a přijde ženská a on jí říká, prosím vás, mi teď přijede ta 21, mohla byste mě jenom vzít jakoby a posadit mě takhle na tu první sedačku. On říká, no tak jo, no přijede 21, tak takhle vezme, odnese ho do té tramvaje, no posadí do té tramvaje. On říká, děkuju, jste strašně, ona, prosím vás, nemohla byste mi ten límec takhle, co mám, takhle jako odhrnout ten límec. Tak ona mu odhrne jako ten límec a on to má takhle odznak a říká, kontrola jízdenek, kapek, boom, ho, jste skvělý, jste fantastický, díky moc. Jste nejlepší, já se vrátím, díky, jste skvělý, díky, ahoj.